Já čekám, že přijde Pavel a že to tady rozjede. Jo? Já totiž ještě vůbec nevím, co budu říkat. Mali plné květinářstvo, tak je kvítkou, čo? Já jsem měl jenom takovou myšlenku, když jsem sem jel, že mám s sebou vzít knížky. Tak jsem je vzal a já to nějak zakomponuju do toho mýho povídání. Proč jsem tady, jak jsem se sem dostal a teď myslím celý ten příběh životní, proč všichni jsme tady, proč lidi najednou zjistějí, že chtějí vědět něco víc, než to, co se jim strká běžně z médií do hlavy. A jsem trošku nervózní. Když čumím do mobilu, tak tam nikdo není. To je hodně. No a pořád někdo chodí, to nevadí. No a já jsem, asi jako většina z nás, co tady sedíte, jste trošku jiní než ti ostatní. A buď jste rebelové, buď vám prostě nestačí, co vám říkali, jak chcete vidět víc. Nebo vám přišly nějaké myšlenky do hlavy, někdo tomu říká intuice, někdo tomu říká hovory s Bohem, někdo tomu říká napojení na nějakou vesmírnou entitu a podobně. No já nevím, ono se to dá vysvětlit i racionálně, úplně jednoduše. Člověk prostě je zvědavý a nestačí mu prostě to, co mu řekli ve škole, ani v okolí. No, se mnou to bylo tak, že když mi ve škole řekli, že jsme se vyvinuli z opice, tak mě okamžitě naskočila otázka, tak jak je možný, že ta opice vedle nás zůstala opicí a my jsme se tak strašně změnili? Vždyť to nedává vůbec žádný smysl. Naproti tomu nějaký náboženství, křesťanství říká, že to je nějaký Bůh a ten všecko stvořil za 7 dní. Dobře, když to vezmeme obrazně, mohlo to být 7 milionů let, jo, cokoliv. Ale zase tam jsou nějaký mezery a nějaký divnosti. A zajímavý je, že někteří ti vědci, jako třeba pan doktor Grigar, říkají a věří té darwinovské teorii, ale zároveň jsou hluboce věřící. A když se jich lidi zeptají, jak to jako skloubí, a on na to odpoví šalamounsky, no musíte něco nechat Bohu. Jo, tak z toho mi vycházejí jenom dvě věci. Buď ví něco, co my nevíme, a mlží, anebo je úplně blbej, což si vůbec nemyslím. Jo? A takhle to je s nima se všem. No. A já jsem tenkrát strašně prahnul po tom vědět, kde jsme se tu vzali. Že jsme pravděpodobně odjinud, anebo že nás tu někdo stvořil, to mi bylo jasný okamžitě. Ale kdo to byl, proč to bylo, jak to bylo a co se vlastně stalo? A já mám strejdu a on mi jednou řekl, že tady byli Anunakové. Že existuje knížka, která o tom pojednává. Tak jsem si ji koupil od Zacharia Sitchina a přečetl jsem si. Zacharia Sitchin byl člověk, který celý život studoval sumerský texty z hliněných tabulek. On je nastudoval, naučil se to jejich písmo, to jejich řeč a vlastně neudělal nic jiného, než to takhle sepsal do knihy. Z té knihy se dozvíte, protože sumerská civilizace byla ta nám známá nejstarší vyspělá, 5,5 tisíce let zpátky. Byla velmi vyspělá. Oni věděli, jak funguje planetární systém, oni měli velmi vyvinutý sociální systém a tak dále a tak dále. To je až neuvěřitelný, že vlastně před 500 lety ve středověku si tady všichni mysleli, že Země je placatá a ty Sumerové to před 5,5 tisíce lety věděli. Jo. To jsou neuvěřitelné věci, ty historické kontexty jsou strašně zajímavé. No a tam jsem se dočet, že tu pravděpodobně přistála nějaká cizí entita a potřebovala tady vyrabovat tuhle planetu, protože jim chyběly nějaký suroviny, nerostný prostě bohatství, které tady bylo, zlato konkrétně.
No a že si potřebovali na to vytvořit nějakou pracovní sílu, tak vzali DNA svoje a vzali tady nějakou tu opici, která tu pobíhala, nebo toho pračlověka. A z té svý DNA a z toho, co tu běhalo po planetě, tak vytvořili nás. A teď si najednou uvědomíte, že vám to začne strašně moc zapadat do té Bible. V té Bibli se píše, že Pán Bůh stvořil člověka k obrazu svému. A co udělal ten Anunnak? Stvořil člověka k obrazu svému. A zároveň se vám tam vyplní ta mezera v té Darwinově teorii, kdy vlastně mu tam chybí ten mezičlánek mezi tím pračlověkem a náma. No, a tady je. Jo, takže takhle vlastně jsem si já hledal odpovědi na ty mý otázky a pokračoval jsem dál, že jo. Zajímalo mě, proč člověk je všežravec. Vždyť to nedává smysl. Představte si, kdybychom měli být přirozeně masožravci, že půjdete někde v parku, tam poběží veverka, vy se na ní vrhnete, svýma drápají chytnete a zubama, těma tesákama ji roztrháte a sežerete ji. My přirozeně nejsme masožravci, že jo? Teď je otázka, jestli jsme teda modifikovaní, když nás takhle vytvořili a jsme schopni jíst všecko, anebo jestli přirozeně teda máme jíst jenom plody, protože na to jsme uspůsobeni úplně líp, trhat jabka, cokoliv sníst, jo? Dýlka střev a tak dále. No a další věci. Takže jsem zase hledal a našel jsem zase knížky. Tady, to je starý, to jsou bestsellery, 30 let starý knížky, ty už jsou žlutý úplně, jo. To jsem přečet tenkrát, když mi bylo, nevím, 20. A tady jsem se dozvěděl, jak je to vlastně s potravou, jak probíhá proces zažívání v traktu a tak dále. Ty autoři, Harvey a Marilyn Diamondovi, se nechali inspirovat jedním člověkem, jmenoval se doktor Norman Walker, a on dodržoval takové ty věci přirozený, o kterých si byl přesvědčený, že jsou přirozený. Mluvil tvé srdce, tvá planeta, jo? Jak žít zdravě, zeleninové šťávy, dělená strava, všechny tyhle ty věci. Ten člověk se dožil, já nevím, 105 nebo 106 let, že jo? Takže na tom asi něco bude. No tak jsem byl takový jako zapálený do tady těch věcí. No jenom, že vždycky, když je, chceš to uvíst? Hele, úvod je v půlce, takže úplně v pohodě. Vlasta výborně pružně začal, protože já nejsem naklonovaný ještě a tím, že ty začátky byly stejně, tak jsem uvedl nejdřív Ivanku Štenclovou a její diskuzi na barokním sále, který je hned tady v tom baráku vedle, takže už jste zorientovaný a můžete si vybrat to, co by vás bavilo víc. Jinak organizačně ke včerejšku jste byli úplně úžasný, báječná energie z vás šla a věřím, že jste si to užili a že dnešek bude stejně výživný jako včerejšek. A moc bych chtěl, pokud tady ještě je, poděkovat a zatleskat Milanu Kadenoškovi, který tady udělal dva aparáty, zatímco vy jste snídali a dopovali se tam tou šťávou z červený řepy a s jablíčkama a dalšíma věcma, takže zatleskat Milanovi. Protože večer ten aparát na sušce vlastně musel demontovat a teď tady po ránu ozvučil dva sály, takže víc už nebudu zdržovat, nasávejte informace, od 13 do 15 je oběd. Dokonce to nemusí být na dvě rundy, řekli, že to tam zvládnou kapacitně, takže nezapomeňte tu kartičku a dle pokynů našich asistentek, tak vlastně, abyste měli ty správné pásky a aby se nezapomnělo, že oranžová páska na nápoje nestačí. A to je asi všechno. Hele, pokračuj v Darwinovi. Čau. Já už nevím, co jsem říkal. Jo. No, jo, jo. No a tak se stalo, že jsem byl 5 let vegetarián. A během té doby jsem viděl spoustu videí a spoustu dokumentů, kde jsem viděl, jak se zachází se zvířatama, hlavně ve Spojených státech.
že vlastně už se nebere ohled vůbec na, na, ten živ, na toho živého tvora jako takového. Že to nemá vůbec nic společného s tím, když si doma člověk vypěstoval to prasátko nebo ty slepičky, a prostě si to s láskou vypěstoval a zaříz si to, udělal si z toho potom jídlo, tak ta masová produkce potravin dneska, ta nemá vůbec nic společného, to vůbec nejde vlastně v souladu s ničím, s planetou, s životem, prostě s úctou, s ničím, jo. No jenom, že tak člověk se mu dějou v životě věci a musí improvizovat a tak jsem po 5 letech domění, že zachráním vztah, začali znova maso. Bohužel ten vztah stejně nedopadl. A přemýšlím, co tam hodím dál. No, a jak tak ten, jo, už vím, pak mě strašně zajímalo, proč, když se člověk podívá do přírody, všude kolem sebe, tak vidí zvířata, spoustu zvířat, a oni žijou, fungujou přirozeně, všecko funguje skvěle. A já jsem si žasnul nad tím, ještě jako kluk si to pamatuju, když jsem odevřel skříň a tam byla taková krabice plná léku. A potom se všema partnerkama, s kterýma jsem potom byl, a byli mladší, jo, většinou, vždycky teda. A oni to měli už taky, že jo. A já furt jako jsem prostě přibýval na věku a furt ty mladší partnerky. A všechny to měli doma, furt tu krabici s těma lékama. A jsem říkal, sakra, teď já celý život žádný léky neberu, žádný nepotřebuji. Proč máme doma tolik léků? Na co to všechno je? A jak to, že ty zvířata to nepotřebujou? A teď přijde člověk do lékárny a tam uvidí to množství těch léků na všechno možný. Zase mi to nedávalo smysl. Proč to je jako? Není to náhodou tak, že z těch léků jsme nemocní a na to jsou další léky? A z těch jsme zase nemocní a na to jsou další léky? To se velmi týká vakcinace, jo? To potom taky tam něco k tomu řeknu. No a tak jsem se prostě rozhodl, že léky prostě jsou pro mě tabu, že je vrát nebudu, tečka. No tak párkrát člověk prostě si vezme nějaké ty antibiotika, že jo, když třeba máte hodně nějaký těžký zánět nebo něco, ale ono potom s tím takovým tím stylem životním se tyhle ty věci taky hodně z toho života vytrácejí, jo. Tady to je hlavně, jo. Já jsem si dokázal v hlavě vyléčit srdeční arytmie, zvýšený srdeční tep, panický ataky, jak se tomu říká, reflux, pálení žáhy, tady ty věci. Všechno to bylo prostě z nějakých psychických problémů, jo, ze vztahu a tak dále, ze stresu, jo, z takového toho schonu životního, kdy máte hypotéku, máte, já nevím, prostě takovejhle závazek a víte, že to musíte splácet, protože jinak se něco stane, prostě v člověku se pak nahromadí ty věci a z toho jsou ty nemoci. A když To jsem se dočet taky v knížkách, to mi dává obrovský smysl. Když člověk změní tyhle věci, tak najednou má polovičku problémů. Ale problém je v tom, že lidi si to nedokážou všechny ty věci odříct, nebo nedokážou odejít od partnera, toxického vztahu, nedokážou změnit místo, kde žijou, protože i to místo může být škodlivý. Jo. A to si každý musí najít, na to není žádný univerzální recept. To si každý musí najít v sobě. Tady každý má odpověď na tady ty věci. No a jak jsem tak tím životem hledal dál ty otázky, těch bylo spousta, odpovědí málo, tak jsem prostě zjistil, že všechno je v knížkách a že ty knížky jsou. A nejvíc to je v těch knížkách, které nekoupíte v těch knihkupectvích, který se některý, teďka jsme se tady s Davidem bavili, některý knihkupci vůbec bojí je mít ve svém sortimentu. A který dokonce se i těžko schání dneska už po internetu, jo. A nebo v antikvariátech, jo. No a tak jsem prostě po těch knížkách šel a nacházel jsem v nich ty odpovědi na ty své otázky. No ale život se mi vyvíjel a v 99. roce jsem odjel poprvé do Austrálie. Přijel jsem tam a tam jsem se setkal s komunitou českou, tehdy ještě lidi, kteří odešli ve 48. roce, potom v 68. roce to byly takové ty vlny, spousta Čechů a Slováků odešlo do Austrálie, do Kanady, různě, do Jižní Afriky a podobně. No já jsem měl to štěstí v té Austrálii, navzory tomu, že jsem tam nikoho neznal, prostě s těma lidma potkat a sejít.
dostal jsem se do té komunity a bavili jsme se o 89. roku a oni mi tam všichni říkali, ty dědečkové, říkali, no ale to bylo naplánovaný. A já jsem říkal, co? A oni, no, to všechno bylo naplánované, to bylo připravené. No takže mi do toho zasvětili a já jsem říkal, sakra, sakra, to mi dává větší smysl, než že to pokládám, jako že to byl přirozený vývoj. No a tak jsem tam jako už začal hodně přemýšlet i o tady těch věcech, o tady těch konceptuálních, když použiju slovník pana VK, šéfredaktor Aeronetu, tak přišlo 11. září a já jsem se ráno zbudil, zapnul jsem televizi, protože jsem dostal zprávu z domu a viděl jsem ty dvojčata, jak šli k zemi, říkám, sakra, to je vážný, ale v první moment mě nenapadlo, že je to podvod, jo, to jsem jako nevěděl, ale protože to byla hrozně moc zajímavá událost, tak já jsem chtěl zjistit tu podstatu, co se tam vlastně stalo, co, jak to ty baráky začaly padat. Jsem technický typ a mě to začalo strašně být podezřelý, že ty baráky spadly tímhle způsobem. Říkám, to není možný. No a jak jsem začal hledat po internetu různě a zjistil jsem, že rozhodně nejsem sám, komu to přišlo divný. A začaly se objevovat odborné analýzy, pak se vytvořila skupina inženýři a architekti za 11. září. A když budeme se na tu věc dívat jenom čistě z technického úhlu pohledu, tak zjistíme a budeme nestranní, nebudeme žádný konspirátoři, nebudeme přemýšlet nad tím pozadím, co tam bylo za politický různý vlivy atd. Tak zjistíme jenom z technického pohledu, že to byl absolutní nesmysl. A pokud to byl absolutní nesmysl z technického pohledu, no tak zatím museli být nějaký politický pikla, jo? No a takhle jsem vlastně přišel na to, že ve světě se dokážou udělat i takhle velké věci, jako schodit takovýhle dva baráky, zabít několik tisíc lidí a dělat jakože nic. A ještě si to vzít, nebo si z toho vytvořit důvod k intervenci do cizí země. A opět, no a tam jsem pochopil, že Spojené státy, úloha jejich, tak jak jsme je měli jako modlu, jako něco vysněného v 80. letech, tak jak jsme si představili v Americe, tam je to všechno skvělý, tak je to perfektní, tak jsem začal postupně přicházet na to, že je to iluze, že je to opačně a chtěl jsem vědět víc, jo. No a objevil jsem autora německého vlastním jménem Jan Udo Holly, ale říká si Jan van Helsing a on napsal spoustu zajímavých knížek. Tohle, co má v ruce, to je jenom ukázka, tohle bude možná i zajímat Dalibora Staka, jestli nezná autora, kdo se bojí smrti, protože on měl podobné zkušenosti jako ty, po autonehodě a tak dále a tak dále. A on tady vlastně člověku vysvětluje, aby se nebál smrti a co přijde potom a o vlastně reinkarnaci duše a o hlubokých těch myšlenkách on popisuje. Jenomže to není zdaleka, jemu se díky té zkušenosti otevřeli různý, jak to mám říct, kanály, děkuju, a začal zkoumat věci, takže napsal knihu Válka svobodných zednářů, ve který se každý čtenář dozví, kdo řídí svět, jak fungují ty struktury, ty chapadla, jak vlastně svět je řízený určitou jenom malou skupinou lidí, jak obrovská moc za tím stojí a tak dále. A on tam popisuje i vlastně, jak se dostali ti nejmocnější až na tu pozici nahoře na pyramidě, mluvím teď o Rothschildech, Rockefellerech a tak dále, což jsou vlastně úplně zjednodušeně, což jsou vlastně chazarští Židi, kterých je zhruba 80%, on říká, že původních arabských Židů, to znamená těch chasických, je zhruba asi 20%. Ti, kterým by měla teda údajně patřit ta jejich země zaslíbená. Ale ti, co řídí svět, jsou ti Chazaři, to jsou ti Aškenáziové, kteří tam na dálné Ukrajině, někde mezi Černým mořem a Kavkazem, tam roloupili, vraždili a živili se tím, že kradli a zabíjeli ostatní. Jenomže byli trnem v oku pro vlastně okolní země, který tudy projížděli se svým zbožím a tak dále.
a jednou si řekli, že s tím musí něco udělat. A tyhle Aškenáziové měli vlastně možnost přidat se k nějakému náboženství. Oni tehdy měli možnost přidat se ke křesťanství, přidat se k islámu, anebo k židovství. No a pochopitelně oni si nastudovali, oni byli chytří, oni si nastudovali ty informace z toho svatého písma židovského, v podstatě ze všech, a přišli na to, že jim to je nejbližší. Je zajímavý a s podívem, že Tora nebo Talmud, což je svatý židovský písmo, tak není to tak běžná knížka jako Bible křesťanská, kterou najdete všude. A velmi těžko, oni nechtějí, aby se lidi dočítali, co se v těch židovských písmech píše. Oni tam jsou takový dost zásadní věci, jako třeba Gojímové, což jsme my, nežidé, oni pokládají jako ti, kteří by židům měli sloužit. To je jejich tabu, jejich dogma. No a tihle z těch Chazaři si to náboženství přisvojili a z nich vzešli tihle z těch Rothschildové a tak dále. Jo. Ti dneska řídějí svět. No takže to se mě vlastně dostával do těch hlubších věcí, těch konceptuálních, jak funguje svět, kdo nás tady řídí a čeho jsou všeho schopni. Van Helsing zároveň popisuje o utajných technologiích a věcech, které existují na téhle planetě, jsou používané, ale to nejsou tajné, to jsou ultratajné záležitosti, o kterých nemají tušení ani ti, co spravují ty tajné věci. To je úplně za čárou prostě všeho. Tak by se jako nabízela otázka, jak to ten autor věděl, jak na to přišel. No, ví to tak, že se zkrátka ty informace na téhle zemi dají najít. Já jsem přesvědčený o tom, například teď trošku odbočím, že v knihovně ve Vatikánu najdete úplně odpovědi na úplně všechno. Proto je tak strašně moc střežená. Jo? A on ty informace zkrátka od někud má a zároveň má i z té své zkušenosti, že se napojil na nějaký kanály a ví to, takže napsal o tom několik knih. Tak to je jenom taková malá ukázka tady na toho autora. A já jsem se tím zase posunul o skok dál a zase jsem už věděl, že to není všechno samo sebou. Pochopil jsem, jak fungují tyhle ty síly a co všechno jsou tady schopný nám nastolit. No a to navážu ještě jedním autorem, doktor Stephen Greer, který se o tady těch věcech, o těch technologiích, o zdrojích energie, nevyčerpatelných a tak dále, rozepisuje velmi podrobně. A on tady v té knížce popisuje i o technologiích, které vám dokážou na dálku různýma zařízeníma, které bychom mohli dneska připodobnit k těm 5G, ale ty technologie existují už mnohem dřív, že vám dokážou na dálku vyvolat nemoc, jakoukoliv, rakovinu, cokoliv prostě. Dokážou vás vypnout, když budou chtít. Jo? Jestli jste někdy slyšel někdo projekt MK Ultra, ovládání mysli a tak dále, to všechno s tím souvisí, všecko. A to už tady je spousty let. To jsou desítky let, oni to mají, oni to znají, oni to vědí. Jo, nikdy to nebylo tak plošný. Dneska to vypadá až tak hrozivě, že oni pravděpodobně budou schopní prostě nás ovládnout všechny. Jo, dřív to bylo tak, že to mohli dělat jednotlivě a potřebovali na to třeba víc energie, jo, víc se zaměřit, víc lidí se muselo zaměřit třeba na jednoho konkrétního člověka. Dneska to bude opačně, že jeden člověk prostě veme nějaký ovladač, zmáčkne tlačítko a popadá půl města. Jo. Takže takhle se ty věci vyvíjí. Tady v té knížce se toho člověk spoustu dozví. On měl ještě vlastně takový štěstí, on se dostal na velmi, velmi mocný lidi, na velmi vlivný lidi, CIA, FBI, prostě členy vlády a tak dále, a hovořil s nima osobně, to znamená, on měl z první ruky ty informace. No a pak přišel nějaký rok 2009 a já jsem se dostal na to všem známý video, kde se jak se jmenuje zakladatel Microsoftu? Tenhle týden mi to jméno vypadlo 4x, vůbec nechápu proč. Takže tenhle člověk se začal nějak podezřele zajímat o virologii, o
o vakcinaci a tak dále a odešel jako generální ředitel, nebo jak to mám říct, od Microsoftu, což mi bylo velmi divný. No a on se někde vyjádřil, že když se jim to podaří na nějaké konferenci v roce 2009, to bylo tuším nebo 8, že když se jim to podaří, tak se sníží populace na planetě o 10 až 15%. Tak to jsem si přečet v knížce, co jak, od Michaela Morrise, co nesmíte vědět. Tam se o tom píše. Já tu knížku mám taky doma, nevím, jsem zapomněl zít. No a teď přišel, já jsem celých těch, já nevím, 10, 15 let studoval, pak mě to přestalo bavit, protože jsem toho měl plnou hlavu. Teď jsem byl naštvaný z toho, jak člověk vlastně chodí a vidí kolem sebe ty ovce všecky, který v těch hlavách nemají naprosto nic. A když se už někde vám poštěstí, že máte jako možnost se s někým promluvit, kdo vás poslouchá, tak v polovině toho rozhovoru stejně člověk zjistí, že ten člověk si o vás najednou začne myslet, že jste padli někde z Marzu, nebo že jste blázen, nebo, někde, nebo se vám směje a tak dále. Takže mě to unavilo za těch 10-15 let prostě studování těch konceptuálních věcí a prostě jsem to z toho tak jako vypát, začal jsem se víc, přišly mi ty zdravotní problémy a tak, takže jsem prodal barák, odešel jsem od bývalé ženy a podobně, všechno mi zmizelo ze života, já jsem se začal užívat. Řekl jsem si, nemůže člověk fungovat tak, že bude čekat, až se to, co všechno si nastudoval, co všechno ví, a čekat, až se to stane a do té doby prostě jenom přežívat. To je taky nesmysl. Takže jsem prostě si koupil motorku po 20 letech, začal jsem jezdit zase na motorce, začal jsem lítat a tak dále a tak dále. Mimochodem tam jsem, to byl můj první let nad Pernštejnem, Dalibore, navigační s ultralightem, takže jako tam mám ten, nevím, proč mě ten hrad tak moc přitahuje, asi tebe taky. No a potkal jsem svoji současnou přítelkyni a nabídl mi, že pojedeme do Austrálie. A ona řekla jo, já s tebou pojedu. Takže jsme odešli z práce, všechno jsme tady zabalili a odjeli jsme do Austrálie. Na podzim v listopadu, já přesně po 20 letech, když jsem tam odjel poprvé, v listopadu 2019. Přijeli jsme do Austrálie a 3 měsíce na to spustili COVID game. A já jsem, než váhal, hnedka mi bylo asi druhý den jasný, že to nebude z netopíra. A asi za týden mi bylo jasný, že to není z netopíra. A už jsem věděl, že se tady něco rozjelo. No a začaly se ty informace samozřejmě objevovat. Takže už jsem proklop, pak jsem si vzpomněl na to, co říkal ten Gates a tak dále, protože se okamžitě začalo mluvit o vakcínách. No a pak jsem jenom koukal na tu beznaděj, jak obrovské množství lidí to nejen, že nevidí, ale nechce vidět. A začal jsem vlastně vidět v tom všem problém. A dneska už je nám úplně všem jasný, že to, ten proces otvírání očí a lidem snaha se jim dát informace, aby pochopili, o co tady jde, a následně toho, aby k tomu zaujmuli svůj postoj, to znamená nikdy si to nenechat píchnout, nedodržovat podmínky, nařízení a tak dále, tak tady ta snaha je naprosto marná a ta část nás všech, kteří jsme to viděli, kteří jsme to měli vidět, tak už ten proces je u konce a ti, kdo jsou tady, ten zbytek, u těch, to už budou v řádech jednotlivců, což už nemá jako plošně vůbec smysl se jim věnovat a dávat jim tak velkou energii a ještě se je snažit nějak probouzet a tak dále. Ale já jsem vděčný za celou tady tuhle tu dobu, co se teďkon vlastně stala, že to otevřelo oči tak velkému množství lidí, pro mě obrovskému množství lidí právě v té souvislosti, když já už jsem tyhle věci, o těch věcech věděl dávno předtím, kdy najít člověka, který by to poslouchal a který by do toho chtěl taky zabřednout a chtěl by se dozvědět, proč začala druhá světová válka, kdo ji sponzoroval, kdo ji financoval, co se dělo dávno předtím při ruské revoluci a podobně, že se najednou začíná objevovat velké množství lidí, kteří tohleto všechno vidět chtějí. Za to všechno může ten COVID, což je na jednu stranu dobře.
A já nevím, jak to mám teď rozvinout dál, já ještě zkusím. Teď tam jsou takové ještě souběžně věci. Finanční systém, co jsou to peníze, proč ty peníze vlastně máme potřebujete z vás někdo peníze? Já je nepotřebuji, ale oni je po mně všude chtějí, že jo? Takže kdybych mě neměli a dělali bychom to jinak, tak by to bylo možná pro všechny lepší. No a tak jsem samozřejmě potřeboval nastudovat i tyhle věci. Do toho se mi nejlíp hodila Markéta Šichtařová a Vladimír Pikora. Tak jsem si koupil tyhle dvě knížky, Všechno je jinak a nahá pravda, kde se člověk dozví, jak je naprosto nesmyslný platit si penzijní připojištění, spořit si, co je nejlepší udělat, aby člověk nepřišel o peníze, kdy je to nejlepší udělat, jak ta finanční bublina pravděpodobně praskne, není otázka zda, ale jenom kdy. Zajímavé je, že oni ti chytří ekonomové všichni už 15 let čekají, že to praskne. A oni sami se diví, že to ještě neprasklo. To je až neuvěřitelný. Jo. Tady teď všichni vidíme a vidíte to prostě každý den, že ten finanční systém dělá všechno pro to, aby to zachovali, aby to udrželi ještě funkční tak nějak. Jo. A to už je opravdu, to už teď už je vidět, jsou vidět i jejich zoufalý kroky. Jo. No a co tam, já to zkusím napojit na to. Na to další, co mě vlastně s tím šlo souběžně, ale tak tohle bych, to dám asi stranou, doktor Hnízdil, on vysvětluje, jak fungují ty peníze ve zdravotním průmyslu, jak funguje korporátní zdravotnictví, jak funguje moderní, jeho největší myšlenka, která se mi líbí, doktora Hnízdila je, ve staré Číně dostal felčar nebo doktor zaplaceno, pokud někoho uzdravil. Dneska dostane doktor čím víc, čím bude mít pacientů a čím díl je bude léčit, tím víc bude mít peněz. Jo? Tak, no tak, to je trošku upřesněný, děkuju. No, to je v podstatě, je to opak toho, co dneska, vlastně s tím se potýkáme dneska. No a tam hrajou ty peníze obrovskou roli, že jo, pochopitelně, protože je tam obrovská motivace všech těch lidí, kterých se to týká. Proto dneska můžeme vidět, jo, zítra má Jakub Netík v Litoměřicích soud, má tam být pan doktor svědčit, se kterým Péťa Redová, já strašně odbíhám, všimáte si, se kterým Peťa Redová dělala rozhovor a on má právě odhalit tu tragédii, že ti doktoři se zaprodali až tak, že oni vědomě, nejenom že nevědomě, ale oni vědomě ubližujou a zabíjejí lidi. No a mě tam naskakuje k tomu další věc. Aby člověk pochopil, jak se vůbec může narodit tvor, který je schopný páchat tyhle zvěrstva, tyhle zločiny, který nemá naprosto žádnou empatii, který dokáže, když použiju slova pana Kemra, jak může člověk zradit člověka, kde se to vlastně tady bere na té planetě, kde se to zlo všecko v těch lidech bere, tak o tom krásně píše pan doktor Koukolík. On píše o psychopatech. A on píše hlavně o těch deprivantech, těch sociálně zařazených, těch, říká se jim taky, hadi v oblecích. A když člověk pochopí, jak oni jsou duševně zmrzačení, to je opravdu postižení mozku, duše, tak pak se vám zodpoví otázka, jak může člověk vůbec nastavit nějaký pravidla nebo nějaký systém, který vědomně, cíleně ubližuje ostatním a potom ty jednotlivé články, všichni, kterých se to týká, v tom řetězci od těch nejvyšších, který nařizují zákony, až po ty vykonavatele, ty úředníci, až po ty na konci toho řetězce, ty samotní doktory, sestry a tak dále, ošetřovatele,
kteří potom cíleně, normálně vědomě zabíjejí lidi, falšují dokumenty a tak dále. Jakub Netík má naději, že zítra při tom soudu proběhne zlom a že se ty věci budou potom odvíjet jinak. No já bych to strašně moc bych si to přál taky. Budeme to sledovat. Zkrátka, tady ta knížka vám odpoví na otázky, kde se to v těch lidech bere. Jo? Ve středu? Opravdu? No tak vidíte, abych tam měl zítra. No a jak oni mohli docílit toho, aby ovládali naprosto všechny, bez výjimky? Očkování se tomu úplně nabízí. Když se začalo plošně v 50. letech po válce a v některých případech a některých lokalitách světových i dřív plošně očkovat proti těm všem nemocem, proti dětským nemocem a tak dále, tak ve všech zdrojích, ve všech knihách, které se zmiňují o tady té problematice, najdete grafy a zjistíte z těch grafů, že všechny dětské nemoci byly v té době už dávno, dávno na ústupu. A v momentě, kdy se začalo plošně očkovat na všechny tyhle dětské nemoce a další, tak už nebylo v podstatě rozeznatelný, zda na to ta vakcína měla vliv, anebo by ten přirozený vývoj byl stejný. A proč o tom takhle mluvím a odbíhám? Protože představte si, že budeme pracovat s myšlenkou, že globalisti nebo ti, co řídí svět, mají s náma nějaký plán a mají ho už po staletí. Chtějí nás ovládat, chtějí nás regulovat, chtějí kontrolovat populaci a tak dále a tak dále. Tak představte si, že oni, protože plánují desítky, stovky let dopředu, to mě napadlo, to jsem se nikde nedočet, ani to žádná vlastně, ani jsem to o nikoho neslyšel, to napadlo mě samotného. Představte si, že oni s tím přišli už v té době, v těch 50. letech, tak, aby to vrili do kůže, pod kůži úplně každému člověku na planetě, že až přijde čas, že už nikdo nebude pochybovat a přemýšlet nad tím, že je to něco škodlivého a bude to pokládat za naprosto samozřejmou automatickou věc, že se lidi nechávají očkovat a děti nechávají očkovat na některé nemoci. A v momentě, kdy jsme dosáhli v tyhle úrovně, že to nikdo nespochybňuje a plošně se tomu věří, tak oni mohli spustit ten zrůdný plán, že do těch vakcín zanesli informace, protože když použiju slova, který používá firma Moderna ke své vakcíně, ona jí říká, že je to genová terapie, ve které je obsažen operační systém. Takže si představte, že oni jsou schopni do těch vakcín zanést jakoukoliv informaci, to je tisíce informací, která v každém jednotlivém člověku spustí nějaký proces v řádech desítek let. Nikdo to nebude považovat za následek očkování po 10, po 15 let, když se mu rozjede rakovina, Alzheimer, cukrovka a tak dále a tak dále. To jsou tisíce nemocí. Nikdo to s tím nebude spojovat. Jak dokonalý plán to je. A oni jsou schopni ty informace do těch genových terapií zaníst. A proto většina lidí říká těch, co nevěřej, já nikoho, kdo potom má problém, neznám. No jo, ale za 10 let, pokud se budou všichni těšit dobrému zdraví, tak pak přestanu věřit, že oni to použili, globalisti a ti, co nás tady chtějí ovládat, oni to použili tady k tomuhle plánu. Oni to k tomu skutečně použili a bude teďkon už jenom v řádech jednotek, desítkách let potom budeme schopni všichni vidět ty následky. No, a ať už to přišlo přirozeně, že ten původní úmysl očkovat lidi, vložit do nich nějaký patogen, který vyvolá reakci imunitního systému, aby si proti tomu vytvořil protilátky, ten původní ta myšlenka mohla být třeba dobrá,
Takže ať to už tyto zrůdy, které nastavili tenhle ten plán a vyhlazování a kontroly populace, to použili, protože to tu existovalo. A nebo oni byli strůjci a věděli to od začátku a vlastně podpořili ty tehdejší hlavy, které to očkování začaly zkoumat, to už je celkem jedno. Oni, pro ně je to nástroj, tak jako tak. Ať už si ho přivlastnili, anebo stojí za jeho vznikem, je úplně jedno. A já jsem naprosto přesvědčený, že oni vědí, že... No, tak teď jsem se do toho trošku zamotal, protože už mi zase jedou myšlenky někam jinam. Víte, co chci říct, jo? Zkrátka, nikdo z nás nemůže teď v tuhle chvíli vidět, co se všema bude dít za 10, 15, 20 let. A to je na tom to nejdokonalejší pro ně a nejzrůdnější, že to s tím nikdo ostatní nebudou spojovat. Já nevím, jestli, jak jsem na tom časově. Ještě mám taky. Jo, kolik? Jo, dobře. No a... Dostali se mi potom samozřejmě do ruky knihy, teďkon úplně nejnovějc, od Davida Šumpíka, vůbec virologie, to, o čem mluví Reseteus. Ukazuje se, že oni dokonce vytvořili některé patogeny, které pravděpodobně neexistují a které pravděpodobně vůbec nic v člověku nezpůsobují. A mluvím konkrétně o virech. Oni si ještě dokázali, jak to říct, znásobit to povědomí, aby mohli ovládat strachem, aby mohli nastolit další a další ovládací mechanismy a nabídnout na ně následně vakcinaci a nabídnout vlastně vytvořit si další prostor k tomu, aby mohli do nás všech napíchat injekce. No, já nevím, jestli ještě má nějaký smysl vám o tom dál povídat. Takhle ještě vám ukážu, tyhle ty časopisy znáte, on o tom výborně píše i Pavel Kamas. Když se podíváte na ty grafy jednotlivých nemocí, tak to vlastně ve všech těch knížkách o vakcínách, o očkování a tak dále, najdete ty stejné věci. Z nějakých hygienických důvodů a z nějaké dostupnosti vody a podobně se celosvětově všechny tyhle ty nemoci byly na ústupu. A v momentě, kdy se začalo vakcinovat, tak ty nemoci už tu v podstatě nebyly. Jo, a to, co potom ten graf, jak potom pokračoval dál, tak už vlastně o ničem nevypovídá. Tam, a dokonce neexistují, ani nejsou schopni nikdo vám doložit studie, kdyby se přestalo očkovat, jestli by ty grafy byly stejný, ale je tam velká pravděpodobnost, že by ta klesající tendence byla stále stejná. Jo. Ale tohle je skoro irelevantní otázka, protože to nemá smysl tohleto vůbec nad tím přemýšlet. Oni to neudělají, to je součást procesu, oni to ani nechtějí dělat. To znamená, že proč by to dělali? Vždyť se ani nikdo neptá. To se ptáme my, co sedíme tady. A ti, co chodí po venku, ty se neptají, jim to je jedno. Oni se neptají něco na příbalový letáky. Na to, aby se ptali, jestli existuje už nějaká studie, jak to pomohlo, nebo jak se to dál vyvíjí. Jo. To nemá cenu, o tom vůbec nepřemýšlejte, to nemá smysl. Co já se vám tady celou dobu snažím jako říct, je zasvětit vás jako do toho, skrze moji zkušenost, do toho konceptu, jak funguje svět, jak vlastně svět řídí nějaký entity, nějaký skupiny lidí, co všechno oni mají za technologie, co všechno nám tají, co všechno jsou schopni udělat a co všechno teď v tuhle chvíli můžeme v přímém přenosu vidět, že dělají. Nabízí se tady jedna otázka. Pokud nás měli už po desetiletí, staletí v plánu kontrolovat populaci na planetě a chtěli nás tu nějakým způsobem omezit, kde to na těch poradních kamenech bylo, to udržujte populaci na planetě na hodnotě půl miliardy, že jo? Proč to nechali zajít až tak daleko? Nechali dorůst populaci na planetě do téměř 8 miliard lidí. Teď mohli spustit cokoliv,
v Indii, v Číně tam spustili ten proces toho jednoho dítěte, jo. Tam to financoval Rockefeller, taky to se člověk může dohledat, ale proč vlastně nezahájili, protože v Evropě v podstatě populace za posledních 100 let nepřibývá, jo, to zůstává stejný. Ta populace roste v těch zemích třetího světa. Oni mohli dávno regulovat tu populaci skrze ty vakcíny, jak o tom mluví Gates a tak dále, už dávno předtím. Proč oni nechali zajít to až do 8 miliard lidí? Na to je jako otázka tohleto, na kterou sám teda furt ještě nemám odpověď. Nabízí se mi pouze jedna jediná. A to, že oni potřebují oběti pro nějaké svoje rituály. Pro tu modlu, ke které oni se modlí, protože oni jsou součástí nějakého, představte si, náboženství, nebo sekty, nebo něčeho, čemu oni věří, proč to všechno dělají. To není jen tak, že se dohodli. Tam je nějaký vyšší princip tady toho. Čili oni mají svoje nějaké rituály. Mě by dával jediný smysl ten, že čím víc obětí, tím větší sílu tomu temnu, pro který oni pracují, oni předají. Proto to nechali zajít až tak daleko. Jestli to je skutečně tak, nebo není, tak to budeme asi tuhle odpověď hledat dál, jo? Protože to je opravdu hodně, hodně už jako silný. A tohle nemůžete říct každému. I tomu, komu se vám povede nakrásně přesvědčit, že ta vakcinace tady není kvůli covidu, ale covid kvůli vakcinaci, tak nemůžete s tím, na toho člověka přijít s tím, že neexistuje virus, že tady jsou technologie, s kterými se dá cestovat na meziplanetárně, a že by nechali globalisti populaci dorůst do 8 miliard, aby měli víc obětí pro svý temný rituály. To jsou fakt věci už za pro vyšší level, prostě za čárou. Ale já se vám to, já už to ukončím, protože bych teď už jenom kecal. Takže jenom se vám to snažím takhle říct jako konceptuálně, jak já jsem to měl v životě, jak jsem se tím prodral až k tomu, aby mi všechno dávalo smysl. No a vy už se s tím pak poperte, no, s těma věcma, co se vám tady řekl. Jo, a nemá smysl, jako někteří z nás, nemyslím tady, ale ty, co tady nejsou spíš, furt kecat o tom, co se děje a nadávat a říkat, jo, a Fiala je takový a makový a tohle. To jsou, víte co, to už je za náma tohle, to nepotřebujeme řešit. My potřebujeme vědět, co se děje a postavit se k tomu a zajmout mu nějaký postoj a vydedukovat si z toho, co pravděpodobně přijde. Jo? Takže asi tak. Děkuju. Takže já děkuju Jastíkovi za jeho slova. A pokud s ním budete chtít diskutovat, tak je od 11 hodin 5 minut na druhém barokním sále. Takže teď si dáme pauzu a v 11.05 pokračujeme s Davidem Šubíkem, s vystudovaným sociologem, který spolupracuje s RSET, že je vir podvod. Já ještě jenom dovětek, protože to jsem měl nachystanou tu myšlenku, že to řeknu, teď jsem se na ně vzpomněl. Zatímco někteří z nás se k tomu museli prokousat takhle komplikovaným způsobem jako já, vlastně celoživotní cesta, tak jiní, a jsou i tady mezi námi, poslouchají svoji intuici a stačí jim na to 18 let života, aby rozpoznali během jednoho dne, co se tady děje. Jo? Ta osudka, o které teď mluvím, je tady mezi náma, ona ví, o kom mluvím. Jo? A podívejte se, že ženy obecně mají to napojené na to svou intuici a umějí to poskupit, proto těch žen je vidět víc, i tady vás sedí víc ženských než chlapů. Jo? A tak dále, a tak dále. Takže někdo k tomu musí se dopracovat tímhle složitým způsobem jako já, a někdo prostě, aha. Ale je to trvácnější. Stačí to. Prosím? Že to je trvácnější potom, Možná jak u koho. Tak jo.